Ulice Dobrovského v Havlíčkově Brodě je uzavřena. Kvůli havarijnímu stavu vozovky totiž město přistoupilo k její rekonstrukci. Řidiči tak musí jezdit objízdnou trasou. Ulicí denně projede na 5000 aut. Práce probíhají od března letošního roku. Ulice Dobrovského je jedna z páteřních komunikací historického jádra města. Letos je to hlavní investice města, která by měla zlepšit, výrazně zlepšit komfort vlastně dopravy v centrální části Havlíčkova Brodu. Je to investice, která nás bude stát přes 70 milionů korun a zlepšujeme tam nejen její povrch, ale upravuje se i doprava v klidu, respektive komfort pro parkování. Vznikne tady prostor pro výsadbu nové zeleně. Během rekonstrukce dojde k rozšíření chodníků, což ocení hlavně chodci. Historický ráz komunikace zůstane zachován. Stavba je rozdělená do tří etap. Komunikace Dobrovského, jedná se o úplnou zavírku, je uzavřena silnice od křižovatky Dobrovského Úsova až po křižovatku Dobrovského Chotěboska. V současné době je ještě v provozu křižovatka u soudu, to znamená křižovatka Havlíčkova náměstí směrem do Husovy ulice. Tato etapa bohužel potrvá pouze do konce prázdnin, pak i tato křižovatka bude uzavřena a do podzimních měsíců do konce listopadu, do začátku prosince se bude jednat o úplnou uzavírku křižovatky, včetně uzavírky stávající Dobrovského ulice. Dopravní omezení by mělo skončit v listopadu až prosinci letošního roku.